Zdarec YouTubeáci, dneska tady máme konečně před dlouhou dobou avizovanou tu síru. Je to téma, který pro mě byl docela těžký, nebo aspoň mi přijde těžký, a taky je pro něj těžký vymyslet nějaký praktický experiment, ale snad už to nějakým způsobem mám a dáme se do toho. Takže síra značka S z latinského sulfur je někový chemický prvek žluté barvy, který najdete v periodické tabulce v 6. A skupině, nebo 16. skupině, chcete-li, v chalkogenech. A síra má sama o sobě 4 stabilní izotopy. S32, to se dobře pamatuje, protože 32,01 tuším je relativní atomová hmotnost síry. S33, S34, S36 a dalších 20 nestabilních. V pevném stavu síra existuje v několika alotropických modifikacích, z nich nejznámější je kosočtverečná alfa, ale to si ještě vypovíme. Jsou teda 3 kosočtverečná alfa, ty nejznámější, jednokloná beta a jednokloná gamma neboli perleťová. A pak jsou ještě všelijaký různý metastabilní nebo homocyklický formy. Možná by bylo nejdřív dobrý si říct, jaký ta síra má teda fyzikální vlastnosti, jaký má teploty tání, varu a podobně. Takže síra je pevná látka do nějakých 114 stupňů, tuším. Potom se mění na žlutou kapalinu, kapalnou síru. Ta někde při 160 stupních hnědne. Dokud je ta síra pevná, tak má vlastně zhruba 8 atomů v molekule. To jste asi slyšeli, nebo jste to viděli, zapisovat jako S8. To jsou ty stabilní, mají 8 a ty metastabilní můžou mít 10 až 8. Ale potom ta síra vlastně jak se zahřívá, tak při 440,4 stupních vře a uvolňují se jí z ní oranžové páry. V tomto stavu už se ty vlastně molekuly vyskytují jako 8, ale až 6 atomové a s postupným přidáváním na teplotě se objevují 4 až 2 atomové molekuly. Kolem těch 860 stupňů jsou už dvouatomové molekuly a samostatné atomy se objeví ale až kolem 2000 stupňů. Dobrý vědět je, že ochlazením pár síry vzniká takzvaný sirný květ. A teďka zpátky k těm modifikacím. Jak jsme si řekli, ta pevná síra existuje v několika alotropických modifikacích. Kosočtverečná alfa je z ní nejstabilnější, přecházejí na ní postupně všechny ostatní modifikace. Je taková ta síra, kterou znáte. Žlutá, pevná, látka, nerozpustná ve vodě, docela dobře rozpustná v sirouhlíku, v etanolu a v éteru. Je to dobrý tepelný a elektrický izolant. Ty molekuly jsou oktaatomické, to znamená, že mají 8 atomů. Pokud tu síru zahřejete na nějakých 95,3 stupňů, tuším, tak se vám začne vlastně měnit na jednoklonou beta. A ta jednoklona taky se připraví krystalizací a síry při 100 stupních a rychlým ochlazením na 20 stupňů. Ale postupně přechází na tu alfa modifikaci. Podobně jako modifikace gamma, takzvaně perleťová, která se připraví pomalým ochlazováním taveniny síry při nějakých 150 stupních. Ale zase potom přechází na tu alfa modifikaci. Ty takzvaně metastabilní a vlastně nebo homocyklické formy se připraví ochlazením staveniny síry kolem 400 stupňů. Jsou to všelijaký různý modifikace, jako síra může být třeba plastická, kaučukovitá, polymerní a tak dále a tak dále. Mají všelijaký různý vlastnosti, že se třeba natahuje jako guma. Ale to jsou opět modifikace, které jsou nestabilní a přecházejí zpátky potom na tu alfa modifikaci.
Mě ale vždycky zajímaly víc ty chemické vlastnosti než ty fyzikální. Z chemického pohledu je síra docela reaktivní prvek, reaguje s téměř všemi prvky, kromě vzácných plynů, dusíku, telluru, jodu, platiny, iridia a zlata. S vodíkem reaguje pomalu za teploty asi nějakých 120 stupňů. Naopak například s takovým plynným fluorem reaguje velice bouřlivě, vlastně vznícením zázniku fluoridu sírového. S ostatními halogeny reaguje ovšem poklidně a s ostatními nekovy ovšem potom reaguje až za zvýšené teploty. S čistým kyslíkem, podobně jako s dusíkem, nereaguje. S přechodnými prvky, s lantanoidy, s aktinoidy, reaguje za vzniku podvojných sulfidů. Na vzduchu hořím modrým plamenem, za vzniku oxidu siřičitého a částečně i oxidu sírového. Reaguje vlastně s kyselinami, které mají oxidační vlastnosti, například s kyselinou dusičnou, čímž vlastně vzniká kyselina sírová a oxid dusnatý. Z hydroxidy vzniká tiosíran a sulfid. Tak jaký má ta síra oxidační čísla? Ty nejčastější jsou minus 2, to je například v sulfidech, plus 4, znáte, kyselina siřičitá, siřičitany, plus 6, kyselina sírová, sírany. Potom se méně často vyskytují minus 1 v disulfidech, a zřídka potom 0, 1, například chlorid sírný, 3 kyselina ditioničitá a 5 kyselina ditionová. Anorganických sloučenin jsou nejzajímavější, například sulfan, sirovodík, je to vlastně toxický plyn, který naštěstí dost zapáchá po zkažených vejcích, takže to poznáte, ale jeho toxická koncentrace v atmosféře je poměrně nízká, stačí už nějakých 0,15%. Chová se ovšem jako slabá kyselina, a soli od ní odvozené jsou tedy sulfidy. Například potom další tiosíran sodný, který slouží jako složka fotografických ustalovačů. A samozřejmě oxid siřičitý, kyselina siřičitá, siřičitany, oxid sírový, kyselina sírová, sírany. To jsou sloučeniny, o kterých by šlo mluvit docela dlouho, takže to přesahuje koncept tohoto videa. Já jenom upozorňuji na to, že třeba o kyselině sírové mám už natočený samostatný video. O některých síranech mám natočený samostatný video. A tuším, že jde o síranu hlinitém a o modré skalici, čili pentahydrátu síranu měďnatého. Takže si klidně můžete podívat, inspirovat se dál. Daleko obsáhlejší jsou ještě potom organické sloučeniny síry, které už tady pouze jenom výjmenu a i to mi udělá problém, protože zapamatovat si už jenom ten seznam je docela vyčerpávající. Takže jsou to tioly, tioetery, tioketony, disulfidy, sulfoxidy, sulfony, sulfonamidy, sulfonové kyseliny. Z heterocyklů jsou známy například tiofen a tiazol. Z biologicky aktivních látek jsou to některé aminokyseliny, jako například metionin, cystein, cystin a jiné molekuly, třeba například glutation, který dokáže vlastně vyvazovat těžký kovy a neutralizovat všelijaký různý toxiny a jedy. Kde se síra vyskytuje? Síra se vyskytuje jednak čistá v oblastech s bohatou vulkanickou činností nebo například u horkých minerálních pramenů. Nejvíc se těží v Polsku, Povolží, v Kazachstánu a v USA. Ale nemusí se těžit jenom čistá, může se těžit ve formě všelakých svých různých rud, většinou sulfidů nebo disulfidů. Tak máme tady vlastně sulfid zinečnatý, čili sfalerit, čili ZNS, pak tady máme disulfid železnatý, čili pyrit, čili FeS2, galenit, čili PbS2, rumělku neboli cinabarit, čili sulfid rtučnatý, čili HGS, chalkopyrit, směsný pyrit mědi a železa a všelijaký různý další.
Nicméně s tím ještě výčet nekončí, samozřejmě tady máme sírany, ve kterých může, můžeme tu síru najít. A to například dihydrát síranu lápenatého, známý tež jako sádrovec, ale i ostatní sírany, síran jednatý, síran hlinitý, viděli jste v mých videích, že mají všelaké různé přirozeně se vyskytující minerální formy. Ale tím ještě výčet zdaleka nekončí, síra se může vyskytovat i jako příměs v některých fosilních palivech. A když teda pominu ropu a zemní plyn, tak hlavně v hnědém uhlí. Dokonce jsem měl jednoho učitele, který tvrdil, že bychom se k hnědému uhlí neměli stavět jako k palivu, ale jako k chemické surovině. No, počkáme si, jestli na jeho slova dojde. Ale docela mu to pálilo, takže bych řekl, že možná jednou, jo, ale byla to třeba otázka 100, 150, 200 let, uvidíme. A pak se samozřejmě síra vyskytuje v biologicky aktivních molekulách, aminokyselinách, bílkovinách, jsme zmínili cystein, metionin, cystein, cystein, glutation. Ty jsou přítomny ve všech bílkovinách lidského těla nebo tkáně živočichů, ale nejčastěji jsou to kůže, vlasy, nehty, čili vlastně kožní deriváty. Síra od dávno věku má velký využití. Používal se už ve starověké Číně jako součást střelného prachu. Moje video o střelném prachu se můžete podívat, jakou tam má funkci. Pak se používala pro své fungicidní účely. Ať už na přípravu fungicidních látek, nebo přímo pro šíření sklepů a sudů, například pro uchování vína. Samozřejmě v dnešní moderní době má velký význam při vulkanizaci kaučuku, přírobě kyseliny sírový a dalších vlastně sloučenin síry. No ale se sírou není pořád jenom sranda, taky občas ta síra zlobí, nebo respektive my zlobíme a pak to schazujeme na tu síru. Spalováním fosilních paliv, nejenom tím, ale i vulkanickou činností, se dostává oxid siřičitý a částečně oxid sírový do atmosféry, kde vytváří kyselinu siřičitou. Sírovou spadávají dolů ve formě kyselých dešťů. Dost na to doplatili třeba Jizerský nebo Krušní hory. Ale slyšel jsem, že snad od 90. let se situace rapidně zlepšila, díky tomu, že byly zavedeny do těch elektráren účinný odsiřovací zařízení, většinou teda vlastně na bázi vápence nebo magnezitu. Ovšem, nedělejme si iluze, znečišťování pokračuje dál. Taková Čína nebo Indie, ty si prostě nedají říct, nedají si říct a nedají si říct. A když jsme se bavili o tom, že síra jako što prvek má nezastupitelnou úlohu v některých aminokyselinách, tak samozřejmě tělo nějakým způsobem vyžaduje. Nebojte se, ovšem naší společnosti nehrozí nedostatek síry. Doporučená dávka je sice 0,5 až 1 gram, ale v našich zeměpisných podmínkách, kde se hodně jí maso a síry, a kde jsou ty aminokyseliny obsahující síru, tak opravdu nehrozí nedostatek síry. No a teď bychom mohli zkusit teda nějaký ten praktický pokus. Tak po pár neúspěšných pokusech a jednom skoro úraze bych řekl, že nad sírou lámu hůl, hoří velmi špatně, hoří v podstatě akorát modrým plamenem, to si můžeme ukázat. Jo, asi vidíte. Pokud k němu nepřidáte nějaký oxidovadlo, jako třeba tady ten manganistan draselnej, tak se v podstatě žádných moc efektů nedočkáte. To není moc dobře zhomogenizovaný. Podobně tady vedle dusičnán ten taky není moc dobře zhomogenizovaný.
Ten teda pohoří ještě hůř, si myslím. Snažil jsem se ještě zopakovat pokus s vytvořením piritu, v podstatě se shořením síry s železným prachem, ale to se mi nepovedlo, protože jsem měl špatně, nebo respektive nedostatečně namletej prach. Tam jsem přidal teďka tu směs z toho železa. Nabírám směs z železa. Podle drobných jiskřiček bych řekl, že to máme prostě špatnou zrnitost. Máme to moc hrubozrný. Podle toho modrýho plamene bych usuzoval, že to opravdu hoří jenom ta síra. Ten brášek je prostě špatně zhomogenizovaný. Ten efekt je zajímavý. Tohle ten efekt je údajně, když se sype železný prach do pyrotechnice. Ty efekty všech těch fontánek jsou prej dosažený tím, když se železný prach sype do plamene, že to vytváří takovýhle jiskry. Vím, že to je v podstatě reakce železa s kyslíkem, kdy vzniká res. Takže s tou sírou si opravdu moc člověk srany neužije. Samotná má využití v různých pyrotechnických složích, to je pravda, většinou jako katalyzátor v malém množství, jo, takže samotná moc dobře nehoří. A já už... Tak přesto, že ta pokusná část nedopadla úplně podle mých představ, tak přesto jsme si něco nového dozvěděli, rozšířili jsme si trošku obzory a proto doufám, že se vám video líbilo. Pokud ano, můžete sdílet, lajkovat, komentovat, můžete mi napsat do komentářů, co byste chtěli vidět příště, nějaký vaše nápady a podobně. Hlavně bych chtěl co? Abyste se měli super.